tak tady sázíme kořenovou čistírnu s radostí u pana Pletánka. Zrovna se pouštím tady do sázení kosatců, jinak tady je ještě křípinec jezerní, křípina lesní, tady za mnou bochan vodní, budeme ještě sázet ostřici kalužní a tamhle sítinu rozkladitou. Co? Vyrostly do velké výšky a do 60 cm má hezký žlutý květy. Kvete tak na rozhraní května, června. Tady přicházíme ke kořenové čistírně, která se sestává tady ze dvou septiků. Každý ten septik má tři komory. Tady se můžeme podívat dovnitř. Dokonce čtyři komory. Takže máme celkem 8 komor. Tady do první komory přichází vlastně to znečištění, jde dokola a odchází touhle poslední komorou dál. Takže v těch komorách se postupně usazuje všechno mechanické znečištění a dochází tam k vyhnívání organických látek, takže tu čistírnu nebo ty septiky už opouští voda, která je zbavená mechanických nečistot a jde tady sem do takzvaného horizontálního kořenového filtru. Ten je tady osázený různýma rostlinama, v tomhle případě kosatcem, kyprem, vrbice, sítinou rozkladitou, skřípinou lesní, s blochanem vodním, tamhle skřípincem jezerním, vrbinou obecnou a šmelem okoličnatým. Tímhle s tím kořenovým filtrem ta voda postupně 10 dnů prochází a především na povrchu kamínku dochází k odbourávání znečištění pomocí bakterií. Tenhle filtr u domácností předpokládáme, že se třeba tak po 40 letech zacpe první metr toho filtru a bude potřeba ho vyměnit. Dále ta voda jde vzadu do regulační šachty. Tam za chvíli dojdeme. V té regulační šachtě tady tou oranžovou trubkou regulujeme výšku vody v tom kořenovém poli. A dole vidíme přepadové trubky, kterými ta voda odtéká do dalšího pole, takzvaného vertikálního filtru, kterým za přístupu vzduchu ta voda protéká a zbavuje se dalších znečišťujících látek. Následuje pod tímhle vertikálním filtrem opět horizontální filtr, respektive filtr, ve kterém voda opět stojí a z něho potom přepadá ta voda tamhle směrem do zásaku, kde je možné potom brát vzorky pro úřad. Jak funguje kořenová čistička tam, kde obyvatelé používají hormonální antikoncepci, o které je známo, že se špatně rozkládá průmyslových nebo obecních čistírnách? Jsou ve světě výzkumy, že na kořenových čistírnách dochází k odbourávání léků obecně podstatně lépe, a to z důvodu toho, že ta voda tam tráví daleko delší dobu. Zatímco v běžné čističce voda je jenom několik hodin, tak tady vlastně v tom systému je 20 a víc dní a ty procesy jsou tam různorodější, je tam různorodější osádka bakterií a díky tomu dochází k lepšímu odbourávání těch různých látek chemických v kořenové čistírně.